Dámy a pánové, vážení televizní diváci, já vás zdravím u dalšího pokračování pořadu Relax po Česku. Dneska zamíříme do Karlových Varů, do jednoho krásného hotelu, kam mě pozval pan Tomáš Fiala. Tak račte se mnou do Karlových Varů. Takže ahoj, Karle. Karle, díky ti moc. Ano, dámy a pánové, vážení televizní diváci, já už jsem opravdu v Karlových Varech. Tady za tímhle tím krásným pravoslavným kostelem je hotel Savoy, kam dneska míříme. Tenhle ten pravoslavný kostel byl postavený v roce 1897. Určitě se přijďte podívat, pokud už budete v Karlových Varech. Nejenom sem, ale i do hotelu Savoy, kam míříme. Tak pojďte se mnou. Tak já už jsem asi tady, krásný hotel Savoy v Karlových Varech a můj dnešní hostitel Tomáš Fiala. Ahoj Tomáši. Ahoj, já tě tady vítám. Vítám i vás v hotelu Savoy West End, v jednom z nejkrásnějších hotelových středisek v Evropě. Tomáši, váš hotel je určitě krásný, to se za chvilku podíváme, ale ten kostel, to je něco neobvyklého tady. Je to opravdu neobvyklý, jedná se o opravdu architektonický skvost a jak se budete moct sami přesvědčit, je opravdu nádherný a láká to se mnoho turistů. Tak my teď půjdeme k vám do krásného hotelu a vy teď pojďte s námi. Na první pohled to je nádhera. Děkujeme. Jako ta výzdoba, to je prostě luxus. Teďkon se nacházíme teda kde? Teďkon se nacházíme v lobby baru, takzvaný King's Club Bar, který je takovým tím středem pro ty hosty, kde si můžou posedět, poslechnout si živou hudbu. Mm-hmm. Tady v salonku, odkud jsme přišli, je takzvaná à la carte restaurace, kde ti hosti můžou posedět s rodinami, nemusí být standardně s hosty ve velké restauraci, pořádají se u nás oslavy, takže tady to je takový ten střed zábavy. Ta cena třeba za to ubytování je dosažitelná i pro normálního turistu, který sem třeba přijede do Karlových Varů? Já si myslím, že ta cena odpovídá ceně pětihvězdičkového hotelu. Dobře, to byla opravdu diplomatická odpověď. My dneska v pořadu Relax po Česku jsme navštívili Karlovy Vary. A pan Tomáš Fiala nás pozval sem k ním do jejich hotelu Savoy. A Tome, co nás ještě čeká? Kam se půjdeme všude podívat? Tak já bych si s vámi rád prošel celý hotel. Byl bych rád, kdybychom začali tady ve vstupní budově Savoy. My celkově máme 5 budov. Nabídnu vám možnost projít si pokoje v jednotlivých budovách. Nemáme jich teda mnoho. Mnoho, jo? Já myslím, že jich máte dost. Říkal jste Tomáši, že tři... Máme jich 115 těch pokojů, ale chtěl jsem říct, že jich nemáme mnoho k ukazování, protože ta obsazenost je vysoká. My jsme opravdu dneska při natáčení měli trošičku problém, jelikož opravdu všechny pokoje jsou obsazeny. A budete se divit, opravdu tady slyšíme mezinárodní jazyky. Slyšíme tady angličtinu, němčinu, francouzštinu a slyšel jsem tady samozřejmě ruštinu, ale i češtinu. Ano, ano. Naše klientela je pestrá, dokážeme se vypořádat s veškerou klientelou světovou, jezdí nám sem turisté ze západu, z východu, ze severu, z jihu a i z toho středu, takže i Češi. Ještě se zeptám, Tomáše, tady pod náma, já jsem koukal, že jsou tady vikýře a pod těmi vikýře tam něco je teda v podzemí. Co tam všechno je podzemí? My jsme výjimeční tím, že náš hotelový rezort obsahuje 5 budov a po celé té rozloze těch 5 budov, což je zhruba 7 000 m², tak podzemí naleznete wellness centrum, balneo procedury a podobně. 7 000 m². Ano. Tak pokud sem přijdete, prosím vás, vemte si kolečkové brusle a nebo popřípadě nějakou tříkolku, abyste to vůbec všechno zvládli. Teď se nacházíme, Tomáši, kde? Teď se nacházíme přímo vedle restaurace, kde je hotelové bufé. Jak můžeš vidět, je to velice pestrý. Tím, že máme snídaně docela dlouhou dobu, tak ty obědy směrujeme tak, aby nebyly moc těžký, aby to bylo spíše takový odlehčený a konkrétně ty jídla, to se můžeme podívat tady, co dneska zrovna nabízíme. Já se teda přiznám, že jsem před chvíličkou hovořil s panem ředitelem a ten mi říkal, tak obědy jsou takový jakoby menší, oni jsou bohatší ty večeře. Já teda nevím, ale Tomáši, pojď se mnou, to říkáš jako, že je jako menší tohleto.
No, myslím si, že si můžeš vybrat porce takové, aby tě vyhovovaly, a je to hlavně složení, aby to nebylo tak těžký po těch snídaních. Pojďme se teda, Tomáši, podívat na ten váš malý oběd. Tak nějaký sýr, nějaká ryba, máme tady nějakou grilovanou zeleninu, nějaký salát, pečené šampiony, rybička. A co máme tady tohle? Tak tady můžete vidět hlavní chody. Kluci vám určitě rádi poví, co se dneska servíruje. A pánové, můžu, já se omlouvám, dnešní pořad Relax po Česku navštívil váš krásný hotel Savoy v Karlových Varech. Díky pozvání tady Tomáše. Co to máme? Bažanta na tymiáně. Bažanta, žabant. Na to zrovna koukáte. Tohle to je panenka. Steak z panenky se zeleninou. Telecí plátek. Ano. Nějaký soté. Páječný. Tomáši, tak tohle to je jako malý oběd. To je ten lehčí oběd. No, tak já mám pocit, že kdybychom už kdybychom tady vydrželi natáčet do večera, to by se divil. Jo, tak já bych tady vydržel, vy ne? Co myslíte? No, víte co? Přejte se sem podívat, protože to stojí za to. Já už jsem tady. Tak člověče, nevím, asi na tohleto bych Tomáši měl. Kde se teďko nacházíme? V jaké části to je? Teďkon se nacházíme v budově zvané Carlton. Je to jedna z pěti budov, kterou máme. Nacházíme se ve čtvrtém patře s krásným výhledem a konkrétně v pokoji kategorie superior. My máme za chviličku ještě rozhovor s panem primářem. Mm-hmm. Řekni mi, Tomáši, prosím tě, co všechno tady u vás máte za procedury? Tak v tomto hotelu nabízíme více jak 300 lázeňských procedur. Od masáží počínaje přes hubnutí konče. A v tuto chvíli vlastně se specializujeme na konkrétně na hubnutí, na diabetes. Naše balneo oddělení vlastní i gynekologii, ku příkladu. Přemýšlíme i ortopedii. Ostatně to všechno uslyšíte od pana primáře. Chvíli se nacházíme ve vile Artemis, konkrétně v apartmánu, a já si osobně myslím, že tenhle apartmán, kdyby si k nám chtěl přijet s rodinou nebo s kamarády, tak je přesně určen pro tebe, protože jakožto vášnivý kuchař určitě oceníš veškerá dvířka, skřínky, náčiní. To si děláš srandu. To je mazec. Je to tak? Tady jako normálně tady můžu si bydlet. Přesně tak, hrnce, pánve. No jo, ale víš co, to vaše bife, no to je to jako to je takový. Můžeš to střídat. Nošení dříví. To je pravda. Můžeš to střídat. To je pravda. I lednička, přesně no, tak. No vážně ty. No tak tady si myslím, že pro mě by nebyl vůbec žádný problém. Třeba i týden. Hele, a ovoce. No, no víš, tak, pardon, já si tady jenom. To je borůvka. Určitě. No je to borůvka, vážně. A jdeme se vedle. Určitě. To je velký apartmán, jo? Radšte vstoupit jako doma, Tak v tuto chvíli se nacházíme v dalším pokoji, je to hlavní pokoj, obývák. Můžeš vidět, že tady je veškerý příslušenství od televize po... Tady můžu pracovat. Můžeš tady pracovat, přesně tak. Balkónek mám. Balkónek, terasu, je tam teda nádherný výhled, určitě stojí za to se tam jít podívat. Ano, ano, viděl jsem ten váš zajímavý kostel zdejší, který se obnovuje, tak všude nevidím. Říkali jsme, že se na něj podíváme. Kde budu spát, prosím tě, pojď mi ukázat, kde budu spát. Spát budeš v druhé místnosti. Kde budu spát ještě. Ano. Teda. Tak tady budu spát. Standardní velikost postele, jakožto vážený host, nabízí se vám i takzvané pillowmeny, kde si můžete vybrat určité druhy polštářů, který vám vyhovují, ať už antialergický, či z kokosový vlákna a podobně. Co tady spíš nemáte? No to si věřit, no to nevadí, to někdo vadí, jo, volal, ne? To volá pan doktor. Primáři? Už nás čeká pan primář, takže my se za chviličku půjdeme. Jsme hezky, tam za 5 minut. Tady dolů. Za 5 minut jsme u vás. Děkuji. Podívat za panem primářem. Tak jdeme za panem primářem. Určitě. Dámy a pánové, vážení televizní diváci, volal pan primář. Je ten správný čas už za ním jít. Tak pojďme. Pojďme. Po mé pravé ruce sedí pan primář, pan Ladislav Špišák. Pane primáři, dobrý den. Dobrý den. Relax po Česku dneska zavítal k vám sem do hotelu Savoy. Řekněte mi, co všechno tady může host vlastně zažít? Čím se zabýváte?
My jsme vlastně zdravotnické zařízení, které je spojeno se službami pětihvězdičkového hotelu. To znamená, u nás klient, my hovořím tady o klientech, ne o pacientech, ano. Vlastně může v průběhu velice krátkého dne, může vlastně být kompletně vyšetřen, může mu být navrženo léčení a může být i také tady léčen. My se orientujeme na civilizační onemocnění, která jsou nejčastější právě u nás, v naší populaci. Naší specializací jsou onemocnění metabolická, úplavice cukrová, obezita, onemocnění trávicího ústrojí, onemocnění jater, onemocnění střev, ale také onemocnění pohybového aparátu. My spolupracujeme, se dá říct, i s klinikami, nejenom tady v České republice, například s Lékařskou fakultou v Plzni, s fakultní nemocnicí v Plzni, ale také i s univerzitami v Regensburgu, univerzitami v Mnichově, kam posíláme naše vzorky, ať už krve, moče, sliny a tak dále, nebo tam i provádíme potřebná vyšetření. Karlovy Vary jako takové jsou asi zhruba 400 metrů nad úrovní moře. Toto prostředí tady je vhodné také pro pacienty, klienty s onemocněním dýchacích cest. A dá se říci, že právě to okolí, které je tady, je velice vhodné právě pro tyto onemocnění. Klient tady třeba může přijet, řeknu příklad, ve čtvrtek večer, v pátek začneme ho vyšetřovat, v sobotu, neděli ho vyšetříme a v pondělí odjíždí už vlastně s kompletní diagnózou, odjíždí s tím, že vlastně ví, jak je na tom jeho organismus. Moc vám děkuju za rozhovor. Budu se těšit někdy příště. No a my jdeme zase zpátky se podívat za naším hostitelem. Pojďte s námi. Tak strašně moc děkuju panu primáři Špišákovi, který mi sdělil, co všechno tady léčí. Ale ještě jednu věc bychom měli zmínit. Na to jsme zapomněli. Tomáši, co to je? No určitě jednoznačně je to diabetes, který tady u nás léčíme taky. Léčíme s tím hodně klientů, ať už z východu nebo ze západu. A myslím si, že je to docela vážná populační nemoc. Ano, protože tím onemocněním netrpí jenom starší lidé nebo střední generace, ale i bohužel děti. Tak pokud chcete zjistit a chcete mít 100% jistotu, jak je na tom váš zdravotní stav, zajďte kam? Do Karlových Varů. Tady ještě určitě. Vyfotím tu nádheru. Vyfoť si to. To musím mít, tohleto. Krásný výhled, viď? Hele, musím říci, že pro mě je to opravdu zážitek. A budu o něm strašně rád vyprávět všem, kteří náhodou třeba neuvidí pořad Relax po Česku. A chci ti poděkovat, Tomáši, protože pro mě to je opravdu gastronomický zážitek a vůbec celkově zážitek. Jako to se jen tak nevidí. Tomáši, děkuju moc. Já taky, doufám, že se vám to líbilo. Jak máte vaše webové stránky? www.savoyvestend.cz. Tam najdete i telefonní číslo, anebo můžete na telefon, který vidíte na obrazovce, zavolat. Zjistit veškeré akce, veškeré věci, které potřebujete, zjistíte právě tady od Tomáše, který vám rád odpoví. A nejenom on. Určitě. Že jo? Určitě. A můžeme pro diváky třeba i nějakou nabídku. Ale to všechno zjistíte potom právě na těch kontaktních číslech. A nebo přímo na jejich stránkách. Tak Tome, moc děkuji ještě jednou. Já taky. Mějte se krásně. Ano, skládejte básně. Se podívat. My přijedeme, já přijedu. No, můžu. To jsme rádi, díky. Já už tady mám pokoj. Tak ahoj a u příštího vydání na viděnou. Já ještě musím, promiň, teď ještě Karle do studia, zdravím tě, čau. My jdeme. To je nádhera, se počkej, ještě musím vyfotit, ještě jednou, počkej, tady musím klej. Chceš u toho vyfotit, že bych tě vyfotil? Jo, že mě vyfotíš, jo, tak počkej, tak můžeš vyfotit. To bude lepší, přesně, hele. Tak samozřejmě. Pohledem na krásný kostel se musíme s Karlovými Vary rozloučit a hlavně s mým hostitelem, s Tomášem Fialou a taky bohužel i s hotelem Savoy. Pokud byste se chtěli dozvědět více informací, co všechno pro vás hotel Savoy připravil a nebo připravuje, podívejte se na jejich webové stránky a nebo můžete přímo Tomášovi Fialovi zavolat. Zde máte kontakty? No a kdybyste si s něčem nevěděli rady, Tomáš je vám k dispozici. Mějte se krásně a někdy příště u pořadu Relax po Česku na viděnou. Ahoj. We'll be right back.